Tak, u mikrofonu mám Františka Novohradského, trenéra karlovarského výběru. Tak jak hodnotí to první klání? Tak soupeř byl o něco lepší. My se trošku trápíme v koncovce, ale myslím si, že zápas jsme zvládli, kluky chválím a podržel nás brankář. Na co je potřeba se soustředit do toho dalšího utkání? Určitě na koncovku, aby jsme byli trošku lepší, dávali góly a trošku na té obraně. No. Děkuju. Díky. Mikrofonu mám Ondřeje Lašku, trenéra pardubického týmu. Tak jak hodnotíte to první utkání proti karlovarskému týmu? Toto utkání hodnotím velice kladně, náš tým byl lepší, bohužel koncovka nás zradila. Co bude do příštího zápasu potřeba zlepšit? Koncovku. Dobře, děkuju. Taky děkuju, nashledanou.